Tak, 19. hodina, milí přátelé, já vás vítám. Dnes třetí díl livestreamu. Dnes v novém studiu, které jsem pro vás sám připravil, ale věřím, že se vám bude líbit. Tak, už víte, kdo jsou oni? Už víte, kdo jste vy? A do jaké skupiny ochránců patříte? Které typy vlastností ochránců používáte nejčastěji? Věřím, že skupinu katastrofa potkáváte u sebe velmi zřídka. Tak, vidím, že už mám nějaké dotazy. Jestli slyšíme, všechno běží, tak můžeme běžet. Takže dnes vlastně na konci vysílání prezentace. Bien, les jours. Oh, salut, le bien. OK, en français, on va parler à la fin. Hein? Il faut désolé pour les tchécos, blablabla, mais je ne peux pas faire traduire. Ça serait trop long et je préparais dans l'avenir la pyramide en français. Alors, takže dnes na konci, jak jsem říkal, budeme mít live hosta, mého dlouholetého přítele a vlastně i zástupce pro pyramidu bezpečí v Portugalsku, Ricarda Garcia. Takže, co dneska budeme? Takže dneska třetí díl, jak už víte, je o pyramidě bezpečí samozřejmě a mapa ochránce. Takže, ale dříve než začneme, tak kdo mě ještě nezná, tak jsem Stano Gazdík, jsem válečný veterán a připravuji pro vás školení a vlastně umění, jak se bezpečně bránit a celoplošně šířit pozitivní energii. A proto říkali jsme si v prvním díle, kdo jsou oni, ve druhém díle, kdo jsme my. A dnes si budeme říkat, vlastně už začínáme trošku do technického, to znamená, že mapa ochránce, proč ji máme a co vlastně obnáší. Proto ale, co se stalo dnes ve světě? Víte třeba, že roku 1260 Kublai Khan se stal panovníkem celého Mongolska a rozšířil vlastně celou říši až za hranici nebo hranicím Číny. Že roku 1494 na své druhé výpravě Krištof Kolumbus přistál na Jamajce a určitě si to tam krásně užil. Nebo že roku 1821, jak už jsem dneska sdílel na Facebooku, zemřel ve věku 52 let francouzský císař Napoleon Bonaparte. Nebo samozřejmě pro nás významné 1945 v Praze začalo vypuklo povstání proti německé okupaci. Nebo roku 1977 na amerických pultech se vlastně poprvé objevil sériově vyráběný Apple dvojka. A nebo 1995 ve Vídni Češi porazili Kanadu ve finále, stali si mistry světa v hokeji. Samozřejmě i my dnes, 5.5., se setkáváme zde na Facebooku. Tak, a proto revize. Tak, a teď vás budu známkovat, co jste si zapamatovali z minulého a předešlého vysílání. Takže, čtyři skupiny ochránců typu. Jo? Jsme říkali, že vlastně první typ specialisty je člověk, který má zkušenosti z terénu, ví, co má dělat, ví, jak má dělat. Je to prostě takovej, když to řekneme, má know-how, že jo, zkušenosti, prostě ví, co dělá, nepotřebuje, jak bych to říkal, no, vždycky někoho potřebuje, jo, i když to řeknu, já kde jsem, neříkám, že umím všechno, neumím zhruba nic, umím jenom to, co jsem se naučil, co mě život naučil, ale celou dobu na sobě pracuji, školím se, čtu hodně, prezentuji, vytvářím nějaké ty věci a to je, si myslím, důležité, proto jsem vytvořil pyramidu bezpečí, aby jsme nezamrzli, ale aby jsme celou dobu na sobě pracovali. Jo? Znalec, víme, že to je takový teorik, prostě dobrý, taky má znalosti, to je důležitý, prostě specialista bez znalostí není specialista. Jo? Pro mě to je jenom takový vůl, ale ne specialista. Jo? To znamená, že ono to krásně do sebe zapadá. Robot, ten zase na všechno udělá. To znamená, pokud si ráno neřeknete, jo, teď jdu, no tak specialista není specialista, znalec není znalec a robot prostě zamrzne. A nebo katastrofa. No prostě to je nejhorší, co by nás mohlo potkat. Tak,
Určitě věřím, že jste si taky trošku zpracovali. Potom, jestli budete něco potřebovat, tak stačí napsat, já vám pošlu i ty grafy nebo něco. To znamená, že osobní graf hodnot, dokázali jste si říct, kde plus minus a udělali jste si nějaký ten graf, co vám vychází, jestli to je šiška, vajíčko, anebo krásný kruh. To, kdo má krásný kruh, tak mi to pošlete, protože toho člověka bych chtěl potkat. Jo? Takže, jak jsme říkali, osobní hodnoty jsou důležité pro to, abyste se pochopili, abyste se nalezli. Tak. Hlavně, co je, abyste se, jak jsem říkal, abyste se nalezli, je důležité taky pochopit, jaké máme hodnoty, jaké máme vlastnosti a vlastně zjistit, kdo jsme dnes. To je to, když to řeknu, nejdůležitější, co by mělo být vlastně. Víte, kdo jste, víte, kam chcete jít, kam chcete směřovat, komu byste chtěli pomoct. Pokud ne, tak si myslím, že když čím více nás bude v týmu produktivního ochránců, tím více budeme mít i ten život šťastnější, protože se nebudeme potkávat s debilama, ale budeme prostě tak, jak já komunikuji i, když to řekneme, celosvětové s přáteli, kteří mají vizi, mají nějaké cíle. Není to, jak jsem říkal, není to nic o penězích, že máme mezi sebou lidi, co si hrajou, takové lidi ani, když to řekneme, peníze samozřejmě jsou důležité, ale musí mít hodnotu. To znamená, ten člověk, který má peníze, musí mít hodnoty. Pokud nemá hodnoty, tak v našem týmu nemá co dělat. Tak a proto. Dnes probereme mapu. Mapa vlastně produktivního ochránce, která by vám měla pomoci k tomu, aby každý ochránce si prošel svojí cestou. Není to, že půjdete všichni stejnou cestou jako já. Každý máme stejnou, každý máme svoji mapu a svoji cestu, ale máme nějaké, když to řekneme, souběžné hodnoty, které by jsme mohli propojit a mohli by jsme i třeba jít průběžně určitou dobu po stejné cestě. Okay? A přispíváme k tím k pyramidě bezpečí. Já vám jenom, co vám můžu říct, tak používat správně mapu se opravdu vyplácí. Řeknu vám jeden osobní příběh. Když jsem skončil vlastně kariéru v druhém rep a byl jsem přeřazen do prvního regimentu, do Aubagne, tak jak víte, nebo nevíte, no ale pravidelně tam se ve všem závodí a byl vypsaný závod v orientačním běhu. Samozřejmě jsem si říkal, něco už mám naběháno a tohle, že je problém v tom, že v prvním regimentu máme tým, vlastně cross tým, tam jsou mistři světa v maratonu, ve všech běžeckých disciplínách. To znamená, že i když člověk umí s mapou, ale prostě to je vždycky akorát člověk viděl na začátku jeho tenisky a pak už ho nikdy neviděl. To prostě, to jsou kluci z Afriky, kteří prostě běhají a umí běhat. Ale co se podařilo, to znamená, že ukázalo se, že správné čtení mapy se vyplatí. A proto já jsem všechny ty mistry světa porazil a zde mám zlatou medaili za první místo v orientačním běhu. To znamená, že takovej, když to řekneme, malej moje výhra, jo, a je to jenom takové osobní, že jsem porazil mistry světa v maratonu a v, nevím, ve všech těch možných disciplínách, jo, ale co chci říct dneska, že pokud budete dobře pracovat s tou pomůckou mapou, tak dokážete i něco získat, ok? A proto, z čeho se vlastně mapa skládá? Vidíte, že na začátku většinou ti, co se hledají, tak vlastně ani nevědí, kudy, kam a jak. Proto mapa je prázdná, nemá žádné záchytné ani určený záchytný směr, ani určený směr. Okay? Je velmi těžko pro někoho se orientovat v terénu bez pomoci a proto je nezbytné, aby si každý ochránce prošel svoji vlastní cestu. To je i to, co jsem vlastně, když to řeknu, změnil, že už nedělám školení typu pro každého, které vlastně mi nic nepřináší, protože tam nejsou skupiny, které se vrací, nejsou lidi, kteří se vracejí a pro mě to je zbytečná a ztráta energie. Teď se věnuji jenom ochráncům, kteří chtějí přispívat k dílu pyramidy bezpečí a vlastně vytvářet ty správné hodnoty.
Proto je důležité sami na sobě byste měli vypozorovat, jakou máte přípravu a co je zapotřebí doplnit pro váš efektivní růst a rozvoj. Do mapy, cíle a tak dále. Je nutné také předvídat a myslet, že několik sekund nepozornosti myslíte na ostražitost. Několik minut ve vzduchu je důležité myslet na dýchání. Několik hodin bez přístřešku je nutné myslet na termoregulaci. Několik dní bez vody, dehydratace, několik týdnů bez jídla, hlad, několik měsíců samoty, opuštění a několik let přežití, návrat. Já třeba, když jsem končil po 15 letech v cizineckých legiích, tak jsem se připravoval na ten návrat, protože víte, nebo nevím, jestli dokážete posoudit, ale vojenský život a civilní život, to je úplně, jsou dvě rozdílné kategorie. Tady jde všechno pomalu, každý slibuje, nic nedělá, v armádě máte ranní rozkaz, že přesto nejde vlak, prostě cak, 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 všechno jde. To znamená, že člověk, který nemyslí na ten návrat a nepřipravuje se, tak to nemá úplně, když to řeknu, jednoduchý. Pokud máte nějaké dotazy, stačí psát, potom ke konci se k ním vrátíme. Tak, mapa ochránce a najít ten správný směr. Neexistuje, říkám, na světě žádná dokonalá životní mapa, co se do podrobností a měřítka týče, která by nás sama přenesla od začátku až do konce. Nejsme kouzelníci, nemůžeme prostě přeletět, levitovat, musíme si to všechno sami odšlapat. Neexistuje na světě žádný zákon, který by sám zabránil jakémukoliv činu. Mapa je souvislost toho bezpečí, té připravenosti, pozitivní energie, to všechno do toho zapadá. Existuje pouze a to, že je nutné nalézt potřebnou energii, která splní záměry a vaše cíle roznítí živoucí sílu pouze čin. To znamená, můžete koukat na mapu, můžete koukat na nejvyšší vrcholy, ale pokud se nerozhodnete na ten vrchol vyšlapat, tak vlastně ten život je prázdnej a můžu říct i nudnej. Proto musíte konat i hned. Jak říkám, dle mých zkušeností, už když to řeknu dlouhodobých, říkám, že dám člověku jednu techniku, pomůžu mu v jedné situaci. Když ho naučím takticky přemýšlet, tak mu poskytnu ochranu na celý život. Jo? A to je důležité, abyste pochopili. Proto ale, co je důležité taky, že nastupujete do dlouhodobého odborného osobního vzdělání, které vám ukazuje, zdali můžete a jste schopni přežít životní cestu. Nebo se opět nepřehopnete přes bod zlomu a neposunete se dál. Já to vidím dnes, už jsem skoro 15 let v civilu a kdybych vlastně usnul někde na Vavřínech, nebo já nevím, ne, já jsem docela aktivní člověk a nebaví mě dlouho sedět. I když sedět musím připravovat nějaké prezentaci, musím udělat tohle, ale dokážu stihnout strašně hodně věcí. Protože chci, jdu si za tím, jdu si za svým cílem. Jde to pomalu, ale já radši pomalu jistě, než rychle a na nic. Proto být připraven a mít výdrž je odměna, která vám poskytuje nové možnosti a hlavně nalezení pokladu úspěchu, který se snažíte každý najít po celý váš život. Pro mě, když to řeknu, úspěch nejsou peníze. Pro mě úspěch je vytvořené spokojené lidi, mít přátelé i na druhém konci světa. Člověk tam přijede, stráví krásný čas, dobije energii a vlastně tohle předává dál. To je pro mě ten správný cíl. A proto je nutné vědět, že váš start je podvědomí, které hledá ten správný směr pro nalezení bezpečí. To znamená, všechno začíná nějak. Já říkám, že jádro takového myšlení je slovo rozhodnutí. To je takové rozhodnout se, prostě vystartovat, postavit se na tu dráhu, běžet rychle, pak jsou okolnosti, jo, toho člověka, ale pokud nebude na tom startu, tak vlastně nikdy nezjistí, co by mohl udělat, jak by to mohl udělat a tak dále a tak dále. Dále je nutné vědět, že vaše rozhodnutí a odhodlání, kdy poté je už jenom na vás, po které cestě se vydáte. Samozřejmě je nějaký start,
Pak jsou nějaké možnosti, to je taková křižovatka, odhodlat se jít tamtým směrem a přijdete k té vstupní bráně úplně stejný, když přijdete do ligy, tak jsou tam velké vrata, zaťukáte a za těma vraty nevíte, co se tam děje. Jo? To znamená, že jdete do neznáma, nějaké informace mít můžete, ale není to to, co se píše. Víte, média taky není úplně to stejné, co se děje ve světě. Tak, je nutné vědět, že ne každému se podaří projít tou vstupní bránou. A pokud ano, neznamená to, že máte vyhráno. Vše začíná až teď. To znamená, tou vstupní bránou projdu, ale nejsem nikdo. Vlastně celou dobu, jako já dneska v 50, nejsem nikdo. Mám něco za sebou a věřím, že mám toho ještě více před sebou. Tak. Klíč k úspěchu na mapě. Jo? Máme 7 hlavních bodů, které je nutné vnímat a pracovat. Proto veškeré techniky a taktiky, které používáte, jsou dobré pouze tehdy, pokud svým postupem minimalizujete ohrožení a maximalizujete vaši převahu. To znamená, abyste docílili, všechno má, jak řetěz, silné články, slabé články. Slabé články vyměníte za silné články, abyste si věřili, abyste byli silní. Proto je důležité umět vnímat prostor, vidět v prostoru, slyšet v okolí, vědět, co nedělat, umět reagovat, být připraven a hlavně zůstat člověkem. To vše, tyhle všechny věci, samozřejmě zde vám dávám prezentaci jenom částečnou, nebudu dávat úplně všechno, ale podrobnější studium, vlastně vědět, jak vnímat prostor, vědět, jak vidět prostor, slyšet v okolí, vědět, co nedělat, umět reagovat se naučíte, pokud se stanete produktivní ochránci a budete studovat vlastně naše studium. Jo? To znamená, že teď já vám dávám takové základní body, které byste potřebovali a už je jenom na vás, které ty body si vemete a jak s nima naložíte. Tak. Proto cíl. Co je vlastně cíl? Myslíte si, že stačí pouze dosáhnout svého cíle? Na smrt nás nepřipraví ani ten nejtvrdší výcvik na světě, říkám já po 15 letech mého působení v cizinecké legii. Proto, jak jsem říkal na začátku, je nutné na sobě neustále pracovat. Věřte, že každý váš okamžik je dokonalý sám o sobě, abyste dosáhli své úkoly vždy dotáhli své úkoly vždy do konce, potřebujete ovládat svá rozhodnutí, být pánem svého času a nenechat se odradit ostatními. Potom nebudete mít problém dotáhnout cokoliv až do konce. Tohle je zase ve studiu Pyramidy bezpečí, máte deník ochránců, tam všechno vlastně umíte si naorganizovat, naplánovat a vlastně učíte se nějaké osobní disciplíny, která je důležitá ve vašem vývoji a rozvoji. Vaše připravenost se vytváří při poctivém výcviku. Při jeho nedostatku se vytváří nutná potřeba, která je vstupem k nedůvěře a vede k nečekaným reakcím. Tím pádem, že čekáte, až se něco stane, no tak pak záleží na osudu, co se vám stane, když nejste připraveni. A mapa vám pomáhá najít orientaci, poznat záchytné body, abyste se vyznali v tříští proměnlivých jevů v průběhu vaší životní cesty. Okay? To znamená, že zde vidíte, mapa to je Calvi, že jo? Každá mapa má nějaký obrazec, má nějaký prostory a většinou my chceme jít z bodu A do bodu B. A co v průběhu cesty se stane, to vlastně nevíme. To čekáme, ale pokud budeme připraveni, tak reakce budeme mít lepší. Budou, když to řeknu, možná méně, jak bych to řekl, skází než účinku. Okay? Tak, proto si myslím, je důležité mít nějakou víru a důvěru, které musí být součástí vaší životní cesty. Pokud je budete udržovat a pečovat o ně, tak vám umožní naplnit vaši zvolenou životní cestu.
je nutné prostě v něco věřit. Mě právě, já věřím v pyramidu bezpečí, protože mám kolem sebe pár jedinců, ale kteří mají, dodávají strašně velkou energii. A to je to, co, když to řeknu, mi stačí, abych jel dál. Cíl je podvědomí, kdy si můžete před koncem života říct. Jednal jsem, jak nejlépe jsem dovedl, pro svoji rodinu jsem udělal to nejlepší, co jsem mohl. Můj život je výhra. A pak spokojeně můžeme odejít. Tak. Dneska to bylo, když to řekneme, takové krátké, ale jak jsem říkal, větší a podrobnější jsou ty záchytné body, které potom naleznete ve studiu pyramidy bezpečí. Okay? Příště si budeme povídat o pyramidě bezpečí, vlastně z čeho se skládá, jak je architekticky vlastně složená, že se skládá z 5 dílů, samozřejmě imaginárních, a každý ten blok něco důležitého obnáší a bez toho prostě nejde vlak. Tam vlastně si pokládáte otázky, že vlastně otázka, odpověď. Mám na ní odpověď? Nemám. Tak se musím nějak k tomu dopracovat. Musím si najít odpověď, která mi pomůže vlastně v tom mém rozvoji a v té mý cestě najít tu jednodušší, když to řekneme, cestu. Ale víte, že cesta je vždycky složitá. Okay? Jeden dotaz, jak se změnila z vašeho pohledu naše společnost za dobu, co jste byl v legii a za dobu, co jste v civilu. Můžu říct, úplně nevím, jak Kubo, myslíš tu otázku, ale myslím, že v Čechách se toho moc nezměnilo. Potkám tady stále stejný, co bylo předtím. Je tady závist, je tady docela negativní přístup, proto já se snažím tohle ignorovat a prostě vytvářím si svůj svět, v kterým chci být šťastný. To znamená, nevím přesně, co myslíš na to, ale já to vidím prostě celou dobu, i když to bylo, když mi bylo 15, 18 a dneska myslím si, že lidi se moc nezmění, že jsou stále stejní. OK? Tak, jestli máte ještě nějaké otázky, tak pište a za chvilku vytočíme našeho přítele Ricarda Garcia. Budu s ním komunikovat ve francouzštině, budu vám to překládat, kdo rozumí, tak v pohodě. Jinak Ricardo, ten vlastně v Portugalsku už je to můj dlouholetý přítel, věrný přítel, ale o to vůbec nejde. Jde o to, že Ricardo našel svoji cestu, svoji vizi a vlastně pyramidu, společně tvoříme i pyramidu bezpečí u něj v Portugalsku. Je to, jak jsem říkal, dlouhá cesta, většinou narážíme na věci typu, jo, a co s tou budeme mít, jo, že jakoby jde o peníze. O peníze tady vůbec nejde. Jde o to být dobrým člověkem. Pokud samozřejmě budete chtít více, stačí se přidat k nám produktivním ochráncům. Vše naleznete na stránkách IAODG. Pokud nebudete vědět, co a jak přesně by mělo být, tak stačí mi napsat nebo se mnou komunikovat. OK? Takže já, pokud máte ještě nějaký dotaz, pokud ne, tak já teď zkusím vytočit Ricarda, jestli dokážeme technicky vlastně s ním komunikovat. Tak. Vytáčíme. Haló, Ricardo. Ça va? Bonjour, Stano, ça va? Comment tu es? Oui, alors. Alors, comment ça va? Comment venas? Oui, le boulot a terminé. Je suis ici très content.
d'avoir l'opportunité de parler un petit peu et expliquer notre chemin, qu'est-ce qu'on pense de la pyramide et qu'est-ce que la pyramide a fait à moi, comment elle a changé ma manière de penser et toute cette valeur. Mais je pense que tu as des questions à poser. Mais je me vais présenter. Je suis Ricardo. Je suis avec. Rico, attends, parce qu'il faut introduire intermédiaire. C'est-à-dire, tu parles de phrase, tu arrêtes, mais je vais introduire. Ok, takže Ricardo, já rád, že je dneska tady s náma live. Samozřejmě Ricardo a všichni portugalsky strašně hodně a dlouze mluví. Bah, je dis que tu parles long, que long. Il faut parler très court et réponse assez rapido. Pour ça, il faut que je... abych ho zkrátil, protože vždycky to by bylo na 2 hodiny telefonátu. Takže Ricardo se trošku představí a pak položíme nějaké otázky a řekneme si. Ok, Ricardo, tu te présentes? Je suis Ricardo, j'ai 43 ans. Jsem Ricardo, mám 43 roku. J'habite en Portugal, en Guimarães. Je suis policier, 21 ans, policier local. OK, Ricardo má 43 roku, žije v Guimarães, je vlastně zástupce velitele městské policie, u policie už je 21 let. Oui. OK, maintenant on va parler de la pyramide. Je sais, parce que nous on travaille ensemble sur les projets. Que penses-tu de l'intégration des pyramides chez toi en Portugal? Jenom otázku, protože takové to bla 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 už víme. Já jenom jsem se zeptal, co si myslí o integraci pyramidy bezpečí v Portugalsku. Oui, tu peux. Je pense que ici en Portugal ça marche bien. C'est bien qu'on partage et on continue à travailler avec cet esforce pour changer des idées, pour présenter l'expérience et la réalité surtout. OK, tak Ricardo říká, že ano, myslí si, že ta pyramida, vlastně co on zažívá, protože pracuje hodně s lidma a ví, jak to funguje, tak říká, že to zařazení vlastně do toho běžného samozřejmě je náročná cesta, ale strašně velkým přínosem, protože vidí, že ty lidé lépe komunikují, samozřejmě předávají se zkušenosti z terénu, které potom vlastně těm lidem usnadňují život. Oui, tu peux continuer? C'est important savoir qu'est-ce que c'est la pyramide, le sens de la pyramide, la essence, et après faire l'application. Tu sais qu'on se connaît déjà beaucoup de temps, c'est en mission pour la vie, c'est en forme d'être dans la vie, avec des bases, avec des créations, et c'est un travail qui termine pas. OK. A Ricardo říká přesně to, co já se snažím. To znamená, že prvně je důležité pochopit správně tu pyramidu, pochopit všechny body, které jsou důležité pro tu stavbu a pro tu konstrukci. Říká, že my se vlastně známe už několik let dlouhodobě a víme, že to není právě to, co nás neodradilo, že tam není žádná finanční, když to řeknu, příležitost nebo něco takového, ale je to práce neboli ta architektura na celý život. Jo, to je to, co nás vlastně drží a spojuje. OK, encore d'autres choses? Pour moi, c'était très important passer pour la pyramide sans savoir qu'est-ce que c'est la pyramide. L'expérience que j'avais avec toi depuis 7 ans a été très important parce que j'ai d'avant compris avec l'expérience réelle. Après, j'ai étudié, j'ai trouvé des raisons, j'ai réfléchi et j'applique, c'est ça. Ouais. J'ai pas peur d'appliquer la pyramide, mais c'est très important que tu te connaisses à toi-même. Si tu es décidé à le faire et tu sais meilleur que moi comme l'expliquer,
Ça, la pyramide, elle marche seulement si tu as la volonté avec toi-même, le Ouais. respect avec toi-même. Ok. Alors, je t'arrête parce qu'il y a trop après. Bah, il parle beaucoup, portugais. Ouais. Alors, Ricardo říkal, že měl možnost, vlastně už se známe víc jako 8 let, měl možnost být i u mě na výcviku, vlastně prošel si 50 hodin cizinecké legie. Jako jediný kandidát vlastně neuspěl kvůli zdravotním problémům, ale říkal, že vlastně 2 dny výcviku mu změnili život. Pohled na život, že se stal jiný člověk, našel jiné hodnoty. To následně jsem vytvořil v pyramidě bezpečí a jak říká Ricardo, důležité je vlastně prvně pochopit pyramidu bezpečí, aby ten směr byl ten správný. A jak říká správně Ricardo, že my to víme, jak to máme dělat, je to vlastně tím, že pochopím a chci. Chci od srdce, srdce dává a vlastně ne, že ruka bere, co za to bude mít. Ne, já chci prostě jenom to dobro pro tu společnost a víme, že vlastně v dnešní době je to, co nám tady chybí. Pokud máte nějaký dotaz na Ricarda, tak ho napište, já mu ho potom přetlumočím. My si budeme ještě povídat dál. Alo, Ricardo, do čos, parlej? C'est très important comprendre cette partie Uh, qui est attends, bloquée. j'ai encore une question, d'autres questions. C'est comment tu penses que la pyramide, elle s'est intégrée dans ta famille, avec tes enfants et tout ça. Et attends, otázka byla, že jak si myslíš, že pyramida se intégrovala v jeho rodině s dětma, že má Béatrice, že jeho dcerku, tak ve výchově a tak dál. Oui, tu peux? Tu sais, c'est fondamental pour la construction d'une pyramide. Elle commence en maison, elle commence dans la famille. La famille, c'est la base pour le développement et écouter la pyramide. Ok, ben, fais les pauses comme ça, je peux traduire. Hein? Ricardo, il a très bien dit, mais dobře říkal, ale já to budu prezentovat právě v příštím díle, to znamená ve čtvrtek, že pyramida bezpečí začíná u každého doma, než opustí domov. Všechno, co se děje vevnitř, teprve potom jde ven. Ale my si o tom budeme povídat ve čtvrtek. Ricardo to ještě neví, jak to vlastně funguje, takže. A C'est un vidí, že vlastně, principe. voilà, c'est le principe. Ok, oui, tu peux continuer. Après, il faut savoir qu'est-ce que tu veux de la vie, qu'est-ce que tu veux pour la famille, qu'est-ce qu'on garantit comment tu dois travailler en maison. C'est l'amour, c'est aider la famille dans les difficultés, partager, réfléchir. Et faire des changements et tout ça, avoir pas peur et être toujours préparé parce qu'on ne sait pas qu'est-ce qui arrive. Ouais. La famille, c'est Ok. Ricardo říkal, že ano, je to přesně tak, že začíná to všechno doma. Ta příprava už může začínat vlastně svým dětem, svý manželce i rodině. Můžeme říct, můžeme nějak připravit. A vlastně začíná to od sebe sama. Vlastně jít příkladem. Já třeba každé ráno už 4. týden cvičíme s klukama. Udělám jednoduché cvičení, ale už vidím po 4 týdnech cvičení každé ráno. Je to disciplína, že děti neremcaj a vlastně děláme to, jak se říká, s radostí. Je parle aussi de la famille, que le matin on fait l'exercice, on fait l'entraînement, mais c'est pas la force, c'est la humeur et l'efficacité. C'est ça qu'est-ce qu'il faut. OK. Oui, c'est ça, et c'est très important que ça commence pour ça. On peut tourner en chemin dans la verticale, mais en même temps horizontale. Et si tu peux monter, tu montes. Si tu peux pas monter, tu travailles à la horizontale. Toujours à développement et à tester toi-même. Si tu as des objectifs, des mettre, c'est quoi? C'est vivre le meilleur possible, partager qu'est-ce que tu as pour donner. Pas de matérialisme, ce n'est pas nécessaire pour être un protecteur du matérialisme. C'est nécessaire avoir le respect toujours pour toi-même. Tu dis que tu le fais, tu le fais. Et c'est ça. Sinon, il ne marche pas. Il doit commencer en maison.
Parce que la premier étage, premier devant la pyramide, c'est ma famille, toujours. OK, tak Ricardo právě říká, jak vlastně prezentují tu pyramidu, že je to vlastně život, který je na té mapě, jsme v terénu, nevždycky to jde nahoru, nevždycky to jde doleva nebo doprava a je právě na vás, na jakých vy jste, jaké máte zkušenosti, pokud zkušenosti nemáte, tak je hledáte u někoho, který vám může poradit, který vám podá pomocnou ruku a řekne vám, proč jdeš tam tudy, když můžeš jít obejít a budeš mít stejný výsledek. Jo? To je přesně tohle, co pyramida vlastně učí a není to, jak říká Ricardo, materiály, protože s tím jsme se setkali hodně, většinou, když kamkoliv přijde člověk a prezentuje pyramidu, tak typická odpověď, co za to budu mít, kolik nám nabízíte, money, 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 no, y a pas de, ça c'est le cœur, i samozřejmě ty peníze potom přicházejí, jo, samozřejmě všechno něco stojí, ale třeba můžete mít něco navíc, můžete nabídnout pomocnou ruku, moi je vais maintenant parler un peu, tu vas parler plus de la peña, Adventure Camp, comme Ricardo, protože sledujeme tu práci a vlastně Ricardo si vzal v Guimaraes velikánský prostor La Peña, kde tvoří vlastně park a adventure pro děti ze škol, hlavně pro děti. A samozřejmě už přišly firmy a kolik to bude stát, my ti dáme peníze. A Ricardo říká, ne, já nechci peníze, já chci malé děti, já chci se o ně starat, chci předat ty hodnoty. To je přesně tohle, ok? Takže, a Ricardo, jsi sám, ha? Oui, tu comprends tchèque, tu comprends tchèque, hein? Oui. Un peu. C'est très important que tu planifies qu'est-ce que tu veux faire. C'est l'architecture, c'est ça. La construction doit commencer par un plan pour exécuter, un plan que c'est possible exécuter. Et si tu as pas des conditions, tu commences pas, tu réunis tes conditions, tu travailles pour commencer. C'est pour commencer et toujours avancer. Pas arrêter, parce qu'après ça, fera partie de la vie. Je fais ça normalement. Je voulais pas être stano. Non. Et on partage d'idéologie. Je voulais être moi-même. Mais je voulais partager, je voulais savoir, améliorer, professionner. Et je crois qu'en Portugal et en République tchèque, c'est seulement un changement de mentalité. Et ici, en Portugal, des lapins, ils voulaient le soleil, ils prennent le soleil des bons temps. Mais dans ma vie, dans mon jour, j'ai un plan pour la famille, j'ai temps pour mon travail, j'ai temps pour moi-même, j'ai temps pour l'exercice, j'ai temps pour travailler un petit peu en maison, parce que je prépare aujourd'hui le demain. Ok, laisse-moi traduire. Ok, Ricardo říkal, že přesně to, co učí pyramida, to není, že kopírujete mě, nebo jeho, nebo někoho jiného. Já vám se snažím předat jenom možnosti a vlastně, jak říkal Ricardo, že on nekopíruje mě, on je sám sebou, vytváří ty hodnoty u sebe doma. A to je přesně ta struktura pyramidy bezpečí, že každý vlastně v tom svým domě vytváří ty hodnoty, které předává potom dál, jak říká Ricardo, protože pracuje s deníkem ochránce a tak dál, ví, má na sebe čas, umí se zorganizovat a já vím, že Ricardo, než přijel na 50 hodin legie, tak byl úplně mimo, protože byl workoholik, ten nevěděl vůbec nic, prostě byl zmatený, ztracený a tak dál. Jo? To znamená, že od té doby se hodně naučil, hodně se změnil a vlastně říkal, že pochopil tu filozofii a to je důležité tohle. Ricardo, j'ai une question, est-ce que tu vas refaire le secondeur La Légion? Oui, j'espère, parce que maintenant je suis préparé, parce que j'ai la volonté de me faire tester à moi-même pour savoir qui sont mes limites. Tu sais, je sais qu'est-ce que c'est la faim, qu'est-ce que c'est le poids, qu'est-ce que c'est presque la mort, je sais qu'est-ce que c'est souffrir. Parce que j'ai expérimenté, c'est pas théorique. La théorique, c'est une chose de la société. On parle, mais on fait rien. Et la pyramide,
C'est un point de référence pour toi, savoir quel est ton chemin. Tu sais toujours la direction. Tu sais que pour aller à la montagne, ce n'est pas direct. Tu vas faire comme ça, comme ça, comme ça et comme ça. Et ça, c'est très important, tu connaître. Faire la deuxième ici en Portugal pour C'est ça, ouais. aider les jeunes. Tu Ouais. sais, j'ai peur des jeunes. J'ai peur des jeunes, j'ai peur qu'ils comprennent pas la vraie vie. Ouais. Parce que les OK, parents donnent laisse-moi l'éducation. un peu traduire. Ale já jsem se zeptal Ricarda, jestli by, jak je tady dotaz od Lukáše, jestli Ricardo půjde znovu. Říkal samozřejmě, půjdu znovu na 50 hodin legie, nemám s tím problém, protože jsem věděl, co mi chybělo a teď vím, co mám, co jsem se naučil a chci poznat zase dál. To znamená, že teorie je jedna věc, ale třeba ty kurzy, které vlastně díky pyramidě bezpečí vlastně do toho zapadají a budou zapadat jenom pro ochránce, jinak, jak říkám, zbytečně dávat energii někomu, kdo přijde a už ho nikdy neuvidíme. My chceme spojovat jenom lidi, kteří opravdu chtějí něco pro sebe udělat. To znamená, ano, 50 hodin legie bude, další díl bude ale bohužel v Portugalsku, nebo Bůh dík, protože já mám Portugalsko strašně ráda, kdybych mohl, tak se tam hned stěhuji. Pracuji na tom, abych tam mohl klidně dožít svůj život. Jo? To znamená, že a Ricardo, jak říkal, že těch 50 hodin legie nebylo jenom když to řeknu o tom výcviku, ale bylo to o těch hodnotách. A ty hodnoty, jak říkal, a to vidíme i u nás doma, že máme problémy o naší mládež. Mládež, mladí vlastně nevědí. Oni, vidíte, co je to zmatený. Já třeba teďko, jak už jsme 50 dní v karanténě doma, a u nás doma je všechno v pohodě. S klukama cvičíme, vařím, žehlím, peru, uklízím. Prostě nemám s tím žádný problém. Kluci jsou šťastní. Když mi kluci řeknou, jak Oliver vždycky, tatínku, ty jsi můj nejlepší tatínek, ty jsi nejlepší tatínek na světě. Samozřejmě mi to potěší, ale když je prostě nějaká tvrdá ruka, tak se řeknou nějaké pravidla, tohle, ale žijeme v pohodě. A o tom je pyramida bezpečí. Jak říkali Ricardo, říkám já, vše začíná u nás doma. OK. Wait, tanko, do čas, Non, qu'est-ce que je peux dire? C'est un changement dans la vie, c'est une direction que tu prends, c'est une option, c'est une idéologie. Pourquoi non, tu le fais? Pourquoi non, tu fais partie de notre team et commence à faire ta pyramide? À te questionner qui c'est moi, qu'est-ce que je voulais de moi, qu'est-ce que je voulais pour ma Ouais, famille, et commencer. pour ça, je peux dire que c'est passé, que Philo, il a passé chez toi un mois, qu'il restait et son expérience, langage et tout ça, mais il s'est bien climatisé et tout ça. Et jenom otázka byla, že vlastně jak Ricardo, jak se bavíme o tom, té integrace, samozřejmě máme tady otázku další od Václava, jestli vlastně se cvičit, ano, cvičit se bude, my cvičíme, když to řeknu neustále, ale budeme cvičit jenom s produktivními ochránci, nebudeme cvičit nikde jinde, jo, protože to nemá. A přesně, co jsem chtěl říct, že vlastně já jsem poslal svého staršího syna Filipa, který už má hodně toho za sebou, odjel do Portugalska na měsíc. Jazyk samozřejmě možná, ale víte, děti fungují trošku jinak v té hlavě, z ničeho nic, bez mámy, bez táty, na koho se můžu spolehnout, byl sám a byl tam s Ricardem. Ricardo ten je jako já, něco za něco, to znamená nic není zadarmo, a je disais que tu es comme moi, il n'y a rien qui est gratuit, hein? Philo, il a dû travailler. A Filip byl povinen pracovat na sobě, aby vlastně učil se portugalsky, že ho cvičil, s dětma se věnoval. A to je to, co my dokážeme, když to řeknu, vytvořit. My dokážeme ty lidi poslat třeba do Portugalska. A Ricardo, on peut faire ramener un bus de enfant tchèque chez toi à la Peña et là, on va faire l'entraînement. Hein? Il n'y a pas de problème pour ça. Et comme nous sommes toujours préparés, la vie va être différente. Le gym, il va terminer, hein, va être pas être possible. Ici, au Peña, nous sommes dans la nature, nous sommes spirituellement bien, nous sommes en symbiose, en harmonie avec le terrain qui est la place en notre ouest, en notre ouest.
Portugal, c'est un bon pays pour s'adapter, pour Ouais. travailler. On nécessite cette mentalité, cette discipline et quelqu'un qui nous fait voir la vie comme elle est. Parce que tu as 30 ans d'expérience. Moi, j'ai aussi ma expérience et je crois qu'il manque dans le monde cette volonté de partager, pas de gagner des valeurs, c'est partager et C'est faire ça, quelque chose pour le futur. Je voulais que quelqu'un continue mon travail, Ouais, que ma fille continue mon travail. ouais. Et Ouais, puis, ben, une fois attends, qu'ils sont vieux, laisse-moi traduire un peu. Hein, comme je dis, jak jsem říkal, Portugalci hodně mluví a je to přesně tady. Tak, jak jsem říkal, že třeba není problém vyslat autobus z Čech k Ricardovi na Peňu, to znamená, v čem je rozdíl vlastně pyramida bezpečí, samozřejmě někdy se může dělat něco v tělocvičně, nebo to, ale my jsme upřednostňujeme právě ten prostor. V prostoru, jo, to děti, aby poznali přírodu, aby měli ty správné hodnoty, které vlastně ztrácejí. Vidíte, že sedí doma, vidíme to teď, karanténa, no dobře, karanténa je, ale kolik lidí, kolik rodičů už třeba šlo proběhnout s dětma ven. Jo? My jsme třeba dneska s Olikem byli dopoledne na rybách, odpoledne jsme si zacvičili, teď máme vysílání, prostě mezi tím buď udělám já oběd, nebo žena udělá oběd, nebo děti udělají oběd, protože se učí vařit, jsme doma, takže můžeme tohle dělat. To všechno se dá naučit vlastně i v Portugalsku, kde je teplo, kde je dobré víno, ne pro děti, ale pro dospělé, je dobré víno, červená krev, jo? A dobré jídlo, bakalau, dobré ryby, že jo? Můžeme chytat ve velkým, ale co je tam, je ta symbioza, ten ambient vlastně, co je ta rodina. To je právě to, co i Filo, když odjížděl, tak všichni na něj křičeli faka, faka, ale to je faka jako nůž, jo? Že aby si krájel a tohle, ale prostě si myslím, že má zážitek na celý život, samozřejmě zlepšil si angličtinu a tak dále a tak dále. Ok, Ricardo, qu'est-ce que tu veux dire encore? Pour, je pense, on peut clôturer aujourd'hui cette première life et même techniquement, regarde comment on est loin, on se fait tout seul, děláme si to sami, ale prostě to funguje a jsme rádi. Tak qu'est-ce que tu peux dire? Co chceš říct ještě? C'est ça, quand tu veux, tu le fais pour ça. Et ça, c'est possible toujours. C'est très difficile pour moi de dire comme c'est possible, toi et moi, à parler plus que moi avec mon copain dans la police, mes amis ici, parce que c'est un dialogue, c'est un dialogue, c'est pas un monologue. Je pense, j'étudie, et ça, c'est la différence entre être humain. Il y a des êtres humains qui sont des robots, nous ne sommes pas des robots, nous sommes des humains, on sent, on pense, on a notre sens de vie, on n'utilise pas seulement des yeux, des oreilles, ça, non. On a cinq, on met toujours les cinq. C'est complètement différent. Et c'est ça, le monde, ce n'est pas virtuel, le monde, ce n'est pas facile. Ça, ce n'est pas facile, faire la pyramide. Ce n'est Ouais, pas facile, ok, hein? C'est ben, dur, c'est okay, dur. je vais traduire un peu. Ok, ben, Ricardo říká, že právě to jsou ty hodnoty, které on nalezl vlastně, když to řeknu, v pyramidě, a vlastně rozdíl mezi, říká, s tebou si dokážu povídat dlouho a my si voláme si často, povídáme si často, a říká, s tebou si povídám více než s kolegama v práci, protože tam je jenom monolog, s tebou to je dialog, to znamená, dokážeme, protože je to o srdci, cítíme, předáváme si hodnoty, Ricardo taky, že jo, vidíte, Ricardo mi dokáže vždycky dodat krásnou energii, pošle mi skvělý balík červeného vína, já jsem nadšený, že jo, klukům pošle nějakou oranžinu, sumol, že jo, všichni jsme šťastní, ale o tom to není, o tom to není, jde o to, že vlastně děláme sami od sebe, od srdce, co chceme, a to přináší, to jsou ty hodnoty, které se snažíme prostřednictvím pyramidy bezpečí přinést. Tak, Ali. Et c'est bon savoir toujours qu'on a des amis partout,
pour terminer, parce que je sais qu'ils ont presque à terminer. C'est-à-dire que c'est un plaisir pour moi pour parler jusqu'à République tchèque. Comme on dit dans la famille, tous les Tchèques sont bienvenus ici à Guimarães. J'espère l'opportunité d'avoir tous les membres, tous les futurs personnes qui voulaient expérimenter. Portugal est ouvert. J'espère que cette épidémie passe très vite et qu'on peut s'embrasser parce que les Portugais sont très chaleureux. Ils aiment bien être proches de l'être Ouais. humain. Et on doit continuer à travailler et développement et actualiser parce qu'il toujours change et toujours on travaille pour améliorer, pour être préparé. Pour les choses qui arrivent. Du Portugal, je vous embrasse à tous. J'espère que tout se passe bien et demain, on est en famille. Ok, mais Et c'est ça je vais te pour réduire un peu. moi pour nous. Ok, Ricardo, Oui. samozřejmě si říkal, že si velice váží toho, že dneska s náma mohl takhle sdílet své zážitky. Já ještě, co vlastně Ricardo říká, že Portugalci samozřejmě jsou otevření pro všechny produktivní ochránce, kteří mají chuť přijet do Portugalska přímo, když to řeknu, třeba do Guimarães, OK, máme nějaký kontakty a tak dál. Ale co jsem říkal i já svým klukům, když jsme byli už několikrát, že já jezdím do Portugalska už přes 11 let, a vlastně, co mě vždycky fascinovalo, jak jsem říkal svým klukům, říkám, dívejte se, jak se tady chovají lidé. A dívejte se, jak se chovají u nás lidé. Jo, Portugalci, samozřejmě, to je přesně ta, samozřejmě ta láska, ty hodnoty. Jo? Tam to člověk prostě vidí, že ty lidi ještě nejsou úplně tím internetem zdemagování, prostě zaslepení. Jo? Ale co my chceme, že vlastně úplně stejné, jak ty děti dneska, musí být na tom internetu, protože vidíte, škola je jenom přes internet. Ale je důležité taky jim dát druhou sekundární šanci se vyřádit v té přírodě, aby měli nějaký aktivní pohyb a dokázali najít správné hodnoty a užívat si života. OK, takže já si myslím, že dneska stačilo. Já se budu těšit potom zase na vaše dotazy a vidíme se ve čtvrtek zase v 19 hodin. Ricardo, merci pour ton intervention. On se Non, verra, nous on se parlera, bien sûr. bien sûr. Pour les autres, ceux-là qui pensent, on n'a rien à foutre, ceux-là qui veulent nous rejoindre, et Oui, bienvenue, hein? on continue, je m'en fous, c'est ça. Merci pour l'opportunité. Et c'est ça la vie, mon frère. On continue à travailler, on va déjà continuer à initier une autre étape. Ok. J'espère que personne ne nous accompagne et on peut être en grande famille. Ok, C'est ça. je t'embrasse et bisous à la famille et à bientôt, hein? À vous aussi, et en grand câlin, je suis de Portugal à la République tchèque. Ok, ciao, ciao. Mon frère. Tak, ok, takže viděli jste, jsem rád, že hovor se nám dokázal technicky zvládnout. Tak, jak jsme říkali, ty hodnoty každý si musíte, když to řeknu, najít sám. Samozřejmě mapu ochránce najdete na stránkách JAODG, když se stanete naším členem. Vidíte, že ty hodnoty u nás máme jinak nastavený. Pokud máte zájem, tak se můžete k nám přidat. Nás zajímají jenom lidi, co chtějí něco dokázat v týmu. Jo? Nějaké individuální debaty a tohle prostě já za prvé nestrpím, protože to hlavně nikam nevede. Takže další live stream máme již tento čtvrtek, bude to čtvrtý díl, budeme si detailně povídat, co vlastně obnáší pyramida bezpečí opět v 7 hodin zde. Tak, milí přátelé, já se s váma pro dnešek loučím. Děkuji za vaši aktivitu, že se nás sledujete a chceme opravdu, jak říkám, jenom lidi, kteří chtějí. Ti, co nechtějí, nás vůbec nezajímají. Takže mějte se krásně a vidíme se zase někdy. OK?